Tak ahoj, já jsem tady teda za Skautský institut v Plzni, který vznikl jako takové hnutí pár jedinců, kteří chtěli naplnit druhý princip skautingu, tedy službu okolí, a začali dělat akce o krajině. A já bych vám na tomto příspěvku chtěl ukázat, jak i vy vlastně můžete přispět k té krajině a pomocí například obnovy kostela svaté Apoliny, který se nachází kousek od Přimdy. Ten kostel se nachází v takové menší osadě, no teď už ta osada tam není, protože zanikla, ale původně tam stávalo několik domů, kde byl tady hostinec, hájovna, pak pár soukromých domů, kostel s kaplí a pak tam byla ještě poustevna. A právě tento areál jsme se rozhodli s jedním občanským sdružením ho obnovit nebo nějakým způsobem vrátit to genius loci té lokality a dostat tam zase zpátky lidi. Tady vidíte, jak ten kostel měl vypadat asi v barokní fázi, ovšem se nepovedlo celý dostavit, tak on tam stojí jen ta kaple vzadu a ten kostel, ty ambity, ty chodby se tam nepovedly dostavit, ale vlastně ta podoba, jak to mělo vypadat, upomíná na to, že to místo bylo opravdu důležité pro tehdejší lidi, co to vlastně žili v okolí. Tady už vidíte, jak to vypadalo na začátku 20. století, kde tam je teda ten kostel s tou kaplí a naproti přes silnici tam je pár domů, tedy konkrétně ta hájovna. Tady ten důležitý pohled, ten si zapamatujte, protože ho ještě několikrát uvidíte v různých časových fázích a relacích. Ovšem potom s tím kostelem, jak šel čas dál, tak ten kostel tak jako chátral. Po válce odsunuli Němce, chátral dál. V 60. letech se z toho stal terč pro pohraničníky, takže střelili na věž, pálili obrazy a tak. Tady to dopadlo takhle, jak vidíte v pozadí. A potom vlastně na začátku 21. století, kdy jsme k tomu přišli my, tak to byl kostel zarostlý zelení, který vlastně pomalu z té silnice nebyl vidět, i když to je asi jenom 7 metrů od té silnice. A my jsme se teda rozhodli, že s tím kostelem něco uděláme a že tomu kusu, tomu místu v té krajině pomůžeme a že mu vrátíme nějakého ducha místa, jak se říká genius loci. Ten kostel jako takový v současné době je ve velmi havarním stavu a my se vlastně snažíme nějakým způsobem zatím stabilizovat. Vy teď můžete vidět, jak to vypadalo vlastně z kopce pohled na tu krajinu, která byla odlesněná, bylo takové malebné místo, ten kostel byl dominantou celého toho místa, celé okolí, protože byl vidět vlastně z údolí, tam nebyly ty lesy, od kostela bylo vidět do širého dalekého kraje a okolo byly ty baráčky, občas nějaká pěšinka a bylo to vlastně velmi malebné místo. Toto je snímek z roku 1947, který vlastně pořídili vojáci, kde je jasně vidět ten rozlaha toho lesa a té louky, ale jsou tam jednotlivé ty baráčky. A vlastně tyto dva snímky pro nás byly jakousi inspirací, kam bychom to místo mohli dostat. Samozřejmě není možné vykácet půlku lesa, ale vlastně bychom chtěli vrátit nějakou cestní, tu komunikační síť v tom místě, v té lokalitě a obnovit vlastně i nějaké ty místa, jako třeba v tu poustevnu nebo některé ty domy a dostat tam vlastně ty lidi, kteří tam skutečně žili před tou druhou světovou válkou. A jak bychom toho chtěli docílit? A to pomocí nějakých různých stabilizací, dostaveb a vlastně navrácení toho života na to místo. Toto je stav z roku 2009, kdy jsme kostel přebírali od rodiny Kolovrat krakovských, kde skutečně uprostřed toho kostela stály velké stromy o průměru 20 cm, které my jsme tady museli vyřezat, nějakým způsobem vyrovnat to místo a dál se vlastně zajímat o ten kostel. Dále jsem stabilizoval nějaké záklenky a vlastně celou tu stavební část toho kostela, protože se vlastně rozpadal úplně před očima. Nám tam od toho roku 2009, když jsme ten kostel přebrali, nám tam spadly dvě klemby a jedna zeď a rozpadla se nám kaple. Takže ta destrukce je skutečně obrovská a jde obrovskou rychlostí a my se proti ní snažíme nějakým způsobem bojovat, tím, že vlastně se snažíme ty zdi nějakým způsobem stabilizovat, táhlama je stahovat, dozdívat, což se nám částečně daří, ale částečně taky ne, takže jsou to vlastně dva takové protichůdné koloběhy té přírody a naše, kde se snažíme jakkoliv doběhnout tu přírodu, ale zatím se nám to moc nedaří. A my jsme se rozhodli, že z toho místa uděláme místo pro lidi, a že tam vlastně obnovíme nějak pár domů, kde bychom chtěli umístit nějaký dům pro poutníky, respektive takovou skautskou základnu, kterou snad budou i plzeňský skauti využívat, až teda bude postavená. Ale v první fázi bychom chtěli obnovit ten kostel s tou kaplí, kde tam je vlastně zázračný pramen. Ale nechtěli bychom ten kostel obnovit do nějaké podoby, je to nádherný, celou dobu tady se nic nedělo, ale chtěli bychom vlastně tam na tom kostelu ukázat tu historii, tu destrukci. Takže vlastně interiér bychom chtěli nechat takový dost drsný, neomítnutý, vlastně zachovalý s tou destrukční složkou, ale ten exteriér bychom chtěli dostat do té původní podoby vlastně na začátku toho 20. století. Podařilo se nám dohledat ukradenou kašnu z kaple, ve které vlastně byl ten zázračný pramen. Takže cílem je do té kaple vlastně vlátit tu kašnu, kterou momentálně už máme díky policii České republiky. A to byl vlastně další cíl, dostat tu kapli do té skutečně barokní podoby, na rozdíl od toho kostela, kterou jsme tam chtěli nechat na nějakou tu dextrusní fázi. Jak už jsem mluvil potom naproti tomu kostelu těch pár baráků, kde by teda měl být nějaká dům pro poutníky,
a tady skautská základna, taky skauti to můžou využívat. A pak bychom chtěli obnovit tu poustovnu, něco jako nouzové nocoviště, kde můžete přijít, přespat, zase odejít s ohništěm, co skauti mají rádi. A to byl teda příklad na tom, co dělám já pro krajinu, jak já naplňuji druhý princip skautingu. A teď, co byste mohli udělat vy? Vy byste vlastně mohli do té krajiny chodit, všímat si, jak ta krajina vypadá, třeba pomocí poutní stezky, která vznikne také u toho kostela, půjde vlastně z Kladrubského kláštera k tomu kostelu, bude končit v Přimdě. A vlastně to vás jako lidi, skauty a ostatní dostat do krajiny, o to se ve Skautském institutu snažíme pomocí nějakých přednášek a akcí, které vlastně konáme. Na té poutní cestě, ale nejen tam, vlastně v celé krajině si můžete všímat i dalších různých prvků, které tu krajinu dokreslují, jako jsou třeba kostely. Na té poutní cestě vlastně 8 kostelů, které jsou velmi staré, jsou gotického založení a ty lidi ještě prostě nevšímají. To stejně jako vesnické zámky a tvrze, kde na té poutní cestě je dohromady celkem 4, vlastně by se dalo říct 5 těch zámků a tvrzí, které jsou ve svém žalostném stavu a ty lidi si taky nevšímají. A možná právě proto, že tam ty lidi půjdou, že tam půjdete vy a všimnete si jich, tak možná dáte nějakou naději pro život těm zámkům, tvrzím, ale také třeba židovským hřbitovům. Toto je také židovský hřbitov nad obcí Prostiboř, ze kterého je krásný výhled právě do té krajiny a který taky součástí té poutní stezky k tomu kostelu svaté Apoleny. Ale také bychom chtěli vlastně nejen poukazat na tu kulturní historii, na ty památky, ale také vlastně na tu přírodu samotnou, na tu krajinu. Tady ta poutní stezka vede přes přírodní park Sedmihoří, to určitě jestli všichni znáte, jsou takové krásné balvany a je to vlastně takový okruh kopců, který vlastně uzavírá ten park, to Sedmihoří. A pomocí té poutní stezky vlastně bychom chtěli dostat do krajiny. Stejně to, co dělá Skautský institut teoreticky na těch přednáškách, kam jistě všichni zavítáte. A tady už vidíte nějakou anonymní kapličku, které si můžete ujmout. Není tak anonymní uvolar, ale je to vlastně ukázka toho, že těchto kapliček v tom pohraničí, ale nejen tam, je spousta. A že stačí si nějakou vybrat, které vás osloví, vybrat to své místo v krajině a tomu se věnovat s oddílem, s rodinou nebo sami. Tady v Plzni to máte trochu jednodušší, nebo máme, protože existuje web Křížky a Vetřelci, který mapuje sakrální památky, křížky, kapličky kolem Plzně, ale nejen to, on mapuje i další umění poválečné až do dnešních dnů. A vlastně v té databázi si můžete vybrat jakoukoliv kapli, jakoukoliv kapličku a můžete se o ní starat. Abyste si nemysleli, že jste na to sami, tak skauti se o to skutečně usnaží. Toto je lavička, která vznikla v rámci dobrého skutku na Olomoucku Velkého Týnce. Ten oddíl skutečně tam teda postavil, když to řeknu vulgárně, jenom blbou lavičku. Ale už to stačí, abyste ty lidi do té krajiny dostali, abyste měli to své místo v krajině. A potom třeba také můžete ujmout něco většího, jako je třeba kostel svaté Anny a svaté Jakuba většího, který stojí u vojenského prostoru Libava a skauti se o něj starají už od roku 1994. A je to skutečně velký projekt tamních skautů a přináší ovoce. No a já si myslím, že ve slibu jsme slíbili sloužit vlasti a bližním, nejen proto, aby jsme 2 hodiny v týdně hráli hry, ale proto, aby jsme právě naplňovali ten druhý princip, který skrz krajinu právě naplňovat můžete. A ještě bych vás chtěl pozvat na akci Skautského institutu 6. prosince a budeme si povídat s Kubou Marešem, s Kuřetem o náplavce, kde můžete nabrat další inspiraci. Díky za pozornost.